Strana 63, cvičení 2, přečteme si zadání. Porovnejte údaje pomocí matematických symbolů. Větší, menší rovná se. Takže máme porovnávat čísla. Aha, a pozor, tady jsou i desetinná čísla, takže co tady porovnávám? Ve sloupečku A 24,9 desetin porovnávám s 249 celými. Tak, a jak jsme si to říkali v tom předešlém videu? že musím nejdříve porovnávat to, co je před desetinou čárkou. Tady jako kdyby byla desetinná čárka celých nula. Takže 249 je samozřejmě větší než 24. Pozor, tady ta číslice odpovídají, ale tady je desetinná čárka a ta z toho udělá úplně něco jiného. Takže 24,9 desetin je menší než 249. 24,9 desetin a porovnávám s 25. Zase před desetinou čárkou 24 25 celých, takže 24 9 desetin je méně než 25. 24,9 a porovnávám s 24, tak pozor. Před desetinou čárkou máme 24, 24, ale tady je ještě 9 desetin navíc, takže 24,9 desetin je větší než 24. 24,9 desetin, 24,9 desetin, no tak to se musí rovnat před čárkou desetinou stejné, za čárkou desetinou stejné, tak to se rovná 24,9 desetin, rovná se 24,9 desetin. Tak zkuste druhý sloupeček, já vám chviličku dám šanci a už si řekněte, tak já bych to viděl, že 19,8 je větší než 18,9. 19 je větší než 18. Tak tady porovnejte. 19,8 je menší než 20. Porovnávám 19,20. 19,8 je větší než 19. 19 bylo stejné, ale 8 desetin je ještě tady navíc. 19,8 je menší než 198. Číslice stejné, ale tady je 198 celků. Tak, no a tohleto čtení desetinných čísel mm, se hodně používá při měření teploty. Takže jedeme dál stejným pomalým způsobem. 18,7 stupně Celsia je menší než 187 stupňů Celzia. 18,7 stupňů Celsia je větší než 17,8 stupňů, 17 stupňů Celzia. Tak, tam jsem se za, zaškobrt. Tak, kolik? Jak to je? Porovnejte. 18,7 desetin stupňů Celsia je menší než 19 stupňů Celzia. 18,7 desetin stupňů Celsia je větší než 18 stupňů. Tak pro jistotu všechno zkontrolujeme, svítíme zeleně, takže Pozor na jednu věc. Když porovnáváte desetinná čísla, začnete porovnávat to, co je před ty celky před desetinou čárkou, když to nepomůže, tak se podíváte za desetinou čárku, ale pozor, opravdu nepřehlédněte tu malinkou čárečku, která význam těch číslic hrozně moc mění.